Čus lidi. Dneska budeme hrát Roblox. Dneska máme výjimku, dneska budete koukat Ano. z mýho pohledu a zároveň z Adamova pohledu. Ano, takže si myslím, že bude zajímavé. Kdybyste nevěděli, protože furt já tady oslovuju Adama, takže jenom asi vám... Takže já se jmenuji Adam. Ještě, no, on je Adam, to víte, všichni už. Tak se vám představím znova. Já jsem Matěj. Proto se taky jmenuji Mat Teba. Matěj, Dobrý. ten má dlouháte. Bombastic side eye. Criminal. Dobrý, jdeme hrát. Tak já začínám. Play. 5 minutes later. A tohle video bude hodně dobře zeditovaný. Tak určitě. Tak... Já nic nevidím. O. Už mám svíčku. Počkej. Mám candle. Nazdar. Já nic nevidím. Já mám černo. Mám černo, pomalu. Černo. No. Wait. O, už jsem tady. Hello, Moto, já beru svíčku. Hello, Moto. Ctrl to crouch. Fakt jo? Jo, tak můj pohled teďka byl hodně sus. No, nevadí. Ej jo. Omega svíčka. Oh shit. What the nebudu to říkat. Co? Takže se jdeme kouknout tady. Bati, dejte profit. Svíčka asi svítí neomezeně, budu hádat. Asi toto. O, už otvíráme. Rozdělíme se, nebo? Ne, půjdeme spolu. Nebo takhle, já bych šel spolu a pokud lidi budou chtít, tak můžu udělat díl, kde se budeme rozdělovat. Kamo, to je docela scary. Tohle jsem fakt ještě nehrál. Zalezeme sem. Proč bychom si zalízali? Lepka. Všude jsou lepky. No. Hej, naděně. Kde seš? Oh hell, na ten zvuk je fakt zajímavý. Divná music. Co je tohle? Tady je to dřevěný. Oh my god! A já nemám herní komp, takže... Tady něco musí být. Co tady zatím? Omega, tady si udělám pokoj, to je mega aesthetic. Ale To je Prostě mega to- cute. můžu se zeptat, co je cute? Tady tak postavím mega cute. To je moc cute, no. Lidi, já přísahám, já se fakt bojím. Tam je text. Kašlem na něj. Ale ty skříně jsou všechny otevřené. Rooms with shawarma will protect you. Co je to? Kde seš? Matěj? Já jsem furt v tom pokoji, ty inteligenta. Co jsi udělal? Já jsem otevřel dveře a on se tady nějak propadlo celý. Kniha, read. Načti to. No a teď nás tady bude nahánět. Jo, máme hledat tři, jak bych to řekl, myši. Ne, mě ťuká srdce. Mě taky. Co? Co?
Já tam nejdu, jdi tam ty, jdi tam. Zhasni tu svíčku, ne třeba. Ví, co se stalo. O, mě ťuká srdce. Mě taky. Odkaď půjde ta borka? Ty Borka. se dívej doleva, já doprava. Uteč! Pomoc!